Hezký den, vážení přátelé. Zdravíme vás z webu životbezraní.cz, kde jsme pro vás připravili ryze nový vzdělávací program Škola Affiliate Marketingu. Vítejte v tomto sedmém díle, kde si probereme sedm nejčastějších chyb, které většina affiliate marketérů dělá a jak se jim vy můžete vyhnout. Pokud vás více toto téma zajímá, klikněte na odkaz níže pod tímto videem a přeštěte si celý článek. Uvidíme se na druhé straně. Přeji vám hezký den.